Čau lidi, je tady Lukáš a chci vám ukázat naše epické věci. Je tady brácha, ten jde zrovna teď asi na záchod, jo? No tak jí pak přijď. Takže já bych napřed sjel moje věci, protože do toho tak křičí, protože já mám taky na prd mikrofon. Já si chci koupit kameru, já to natáčím totiž přes telefon. Takže tady jsou moje epické věci, pak si jdem bráchovo. Bráchovo vypadají nějak takhle. A moje vypadají nějak takhle. Takže první, kdo už viděl na YouTubeku, moji ultramasku, já si ji nasadím rychle na sebe, takže prosím vás na chvíli čekejte. Takže, takhle to nějak vypadám, jo? To sundám a jdem na další věci. Pak tady mám brokovnici, která je na kuličky. Pak tady mám nunčaky, další nunčaky. Pak tady mám sluchátka Beats, to můžete i vidět. Reprák a paintball, pistol automat, PBS a rádio Philips. Ty bráchové věci vám asi uvede brácha, takže až přijde, tak já to zatím střihnu a on to pak uvede, jo? Takže zatím čau. Takže tuto je rampa, já to budu uvádět za něj, protože on do toho nekřičí do toho mikrofonu. Nekřičí do toho, ale říkej to docela nahlas, jo? Tuto je lampa, No. tuto je délka, tuto je takovou a tuto je vymakaný kravát. No, vymakaný karaván, já vám to A ukážu. prostě já mám Nějaký krávovinky, tady mám motorky, tady motorky, mobíla, traktora, tady valík, valník, blondýlový valíčko, nějaký vozítko, no, bobíka, valník, další valník. a takový chlapy na manžáka a na taky. Jo, no, tak to by bylo zatím asi pro toto video všechno. Já jsem měla natočený původně ještě jedno, ale jak mám ten mikrofon v prčicích, takže mi to moc nešlo. Jakoby nebyl strašný zvuk, bylo by to strašný, proto do toho tak trošku musím křičet. A já se zatím s váma loučím.